Naprosto čus lidi, jsem Konan a vítám vás u gameplaye na tuto zajímavou hru, kterou nebudu vyslovovat, jenom řeknu název Deep Sky. Teď to začalo totálně křičet, že já to ještě zeslovím tu hru. Je ta hra jak Darkest Dungeon, ale ta je fantasy a tohle prý je to samé, ale sci-fi verze. Takže vidíte, že si tu můžeme různě pojmenovat tu skupinu. Třeba dáme explosivní sklan, dáme leader, že bude. Nevím, jak bude vypadat třeba, ale podívejte se. Já jsem Darkest Dungeon nikdy nehrál, takže pro mě je to naprosto nové. A tady mají různé skilly. Medické, zbratelské, mentální. Agresivní, jako jo, asi charakter. Dáme třeba agresivné, dáme charizmatický. Takhle bude vypadat. Tohle by mohla být žena, počkejte. Teda jestli dát žena. Ne, mi to dalo, můžem. Dáme normální obtížnost. Tak co to bude, medic? Tracker? Dáme medic. Dáme, že je neurotický a bude vypadat například takhle, jak Nova. Takže chlap se jmenuje Nova. Typicky nebylý jméno. Dáme, že bude ten bouchač. Dáme, že bude agresivní. A tohle můžeme mít taky. Aha, ale takže tohle bude chlap. A ten medic bude žena. Žena, takhle. Takže jdeme start. Jsem zvědav, takže co bude teďka? Nějaké kecání? Aha, jasně. Zajímavé, nějaký subguvernér, to je divné jméno. Já můžu dávat i otázky, ty vole. Aha, máme najít nějakou mateřskou loď. Jasně. Doufám, že ta hra nebude tak sekat, jak tamta. No, ta planeta Alfa. Teda, jestli jsem to fakt vydal. Dáme třeba, že jsem slyšel dostatek. Padám správně drsně a jmenuji se Červ. Jasně. Takže jdeme pryč. Takže chlap nám dal, že máme najít nějakou mateřskou loď. A to je naše základna, co jsem pochopil. Tady můžeme nakoupit v zastavárně. Jasně. Ty vole, tady tabulek. A jo, kamera je tam. Ty vole, tady tento má, tady jsou nějaké personální štít, na to nemám asi level. Nějakou píčovinu, co ani nechápu, co to je. To je jako karta, tady je to asi kartní systém v té hře. Medium, aha, jasně. A to tady jako jsou jenom obrázky? Je ta hra vůbec animovaná nějak? Jasně. My asi nemáme nic, doupě. Jasně. Výzkumné. Medical. A Deep Sky se jmenuje ta orbitální stanice, nebo kde jsme, hra, počkejte. Takhle asi jdeme na mise. Jasně. To bude hra taká psychohudba? Jasně. Dobrá. Dobrý kec tam je. Počkejte, já se podívám ještě tady. Tady jsou asi naše žoldace a kontrakty, co můžeme vzít. To je vlastně hospoda, ne tohle. Tak vezmeme tohle. Ty, a to vůbec není animované, to jsou jenom obrázky, člověče. To jsou naši žoldaci. Tady tím. A tady my je můžeme najmout, ten má stejný obrazek. Teda všichni mají stejné obrazky. Sakra, ta hra je levná. Nesranda. Tady můžeme různě něco zkoumat, třeba skener, jako dosah skeneru. Skenovací detaily, jako co ten skener jako asi vyskenuje a jaké vám dá detaily, jako třeba život, a pak když je vylepšený, tak třeba vám ukáže i toho víc. Jo, tady je to napsané, že ukáže pasti a tak. Jako jak bude ten skener dlouho fungovat.
pasivní sken. Tady energie, ty vole, já nevím, co mám dát, a to mám jenom 600 kreditů. A teď jsem utratil 500, a jo, to je net vyzkoumané. Aha, já si myslím, že to je trvá nějakou dobu. Ty vole, tady se asi tým celý léčí tady, u lékařky. Ta hudba je docela psycho. Hej, ona se hýbala, čověče, hle. Takže teď poletíme třeba do Queenu. Tam jsme měli úkol, že jo. Jdeme. Ty vole, vůbec jsem ten Darkest Dungeon nehrál, takže vůbec nevím, jak to ta hra funguje. Jenom jsem to viděl na videí ostatních. No, loading. Lodo jenom to dlouho a doufím, že to nebude sekat ta hra. Protože můj počítač je šrot jako normálně. A co jako teď? Takže jediné animované jsou tady postavy, že? Jasně, open PDA. Cože? To jako tak? Ne, to jako skenuju? Ne, a jo, takhle se pohybuju. Potom, kde jsme teďka přistali, že jo? Takhle debilně. Takže tu nikdo není. Aha, chápu. Aha, jasně. A to mi bere jako peníze nebo akční body? A to je tady jako také obrovské? Aha. Sakra, já se úplně divím. Jít na blind do takové hry? Aha, takže půjdeme tam. A jako když mi to dojde, tak umřu? Nevím. Tady něco je. Ty vole. A co jako? Tady to mám jako prohlédat? Našli jsme nějakou kokotinu. Takový jediné, co se tady hýbe v té hře? Tíhle panace? Jasně. Když viděl inventář. On má nějakou divnou zbraň. Ten má... A ještě tohle. Jasně, a tomu jako vyměním jak. Aha, tak tento mi nemůže. Ona má nějakou zbranivnu. Taky ne. A že to je zbraň, ne? Sakra. Tady jsou nějaké karty k něčemu. To zjistíme, co to bude. Hlavně mi hejtujte, když já jsem tu hru vidím úplně poprvé. A vůbec nevím, co tady mám jako... Víte jak, sám to tady zkoumám, nějaké nástroje. To je shield, tohle. Tohle, scanner. A jo, my to tady tak skenujeme, fakt jako to hraje úplně poprvé, takže tady úplně v tom plavu, jako v těchto tabulkách. Ty vole, tady máme ten úkol. Máme najít nějakého Saloma, co jsem pochopil tady. To se vůbec neovládá na klovesnici. Člověče. Tak půjdeme dál, tady nějaká tečka. Nebo co to je? A toho jo, takhle, počkejte, tam nejde jít. Sakra. A tak každá místnost takhle vymodelovala. A to se bude opakovat, ne? A zatím se to neopakuje. A jo, tohle můžu. Počkejte, půjdeme tam, ale to bude asi hodně tahu. Oh, nepřátelé! Co to kurva je? No, tak budeme fajtit, ale nevím jak sice. Kurva. To dávám jako příkazy, že jo? A já nevím jak. Ty cuklo. A kdy byla animace útoku? A to je takhle. To je takhle úplně... To je úplně takhle primitivní. Tohle není hra pro mě. Ne, fakt šovče. Aha, a proč nebyla animace, že jsem sekl? Takhle to bude hrozně lacině. Že to jsou jen jako obrázky. To mi docela vadí. A teď jsem si dal booster. Chápu. Takový jediné animované tady postavy, to je docela trapný. A teď nepřátelé.
Tak jako, a kdo teď jako umře? Ty vole. Teď jsem se inspiroval. Dám konec tahu. Teď hraju za tamto chlapa, že? Tak dáme, počkejte, už to trochu chápu tady to, ne? Keci? Jenom mi vadí, že nic není animované. Jo, teď jsem ho rozmrdal na sračku. Aha, takže ten může jenom dobit cheat. Teďko. Teď jsem se normálně vylekal. Aha, teď jsem ta ženská, že? Jasně, chápu, už trochu tady. Aha, to je jako útok. Na něho, že? Jasně. A má jeden život, už chápu. Už chápu trochu. A teď jsem ho zabil, že jo? A to bylo celé. A oni z toho levelujou, tak jo, chápu už trochu. A že tam ten, že tam nic nebylo vůbec jako. A jako když mi to dojde, tak a piču, tady nikdo je. Nějací chlapi. Ty vole. A ti neútočí sakra. Ty vole. No celá psycho ta hra, ta, ten soundtrack hlavně. Doufám, že jdu slyšet. A oni mají životy a to je nějaká energie to dole, že jo. Ty vole. To je robot? Já myslím, že to je člověk. Jo, teď jsem natahu já, počkejte. Jasně, to jsem tenhle chlap, že? Jo, teď jsem mu urazil hlavu. A tím jsem ho zabil nebo zničil? To je prastaré oko projít tady tenhle nepřítel. Nevím, čím je prastaré. Aha, on tom uhl dokonce. A mohlo to být animovaný. Aha. Jasně, teď jsem mu praštil. Teďka je na řadu tady ten bouchač. Tak ho takhle bouchnem. Aha, on to vykryl. Co jsem pochopil? Ne, nevykryl. Aha, takže ona může teďka léčit nebo pacifikovat, jasně. Jasně, dáme tohle. Aha, nezabila, protože on má ještě dvě života. Jasně, chápu. Kompliment, to je znamená. Dáme tohle. Tak teďka bouchl a zničil, nebo rozbil, nebo zabil. Nevím, a to bere nám taky jako, aha. Ne vole. Teď jsem se nějak dobil, nebo co? Tu energii jsem se dobil. A on jako co, teďka do nás bouchl zase? Aha, já bych ho rád už zničil, ale Nova nemá to. Aha, jasně. Tak počkejte. Tohle můžu dát na něho? Nebo na koho? Počkejte, já dám takové sáhu, protože stejně už mi připadá, že měla blbě. Takže teďka dorazíme tady toho blbce. Nedorazíme. On má ještě hodně života. Sakra, a ta hudba je hodně dobrá. Zatím z té hry se mi nejvíc líbí soundtrack, ten je docela vyživný. Tak ho nemůžu útočit, to prostě ho nemůžu dorazit. Sakra. To je blbý, člověče. Teďka ponastřílí blbeček. Dáme tohle. A teď jsem ho zničil, ne? A jo, to je štít, energetický štít, co je vykrývá, už chápu. Takže teď si ho zase dobije, jakoby. Jo, chápu, to je energetický štít, lidi. A si myslím, že to je něco jak mana. A já chci zničit už. A má ještě tři života. Sakra. Jde to ta techno hudba? Sakra. Už to trochu chápu tu hru. Aha, teď jsem se zase já dobil štít. No ale já chci zlikvidovat, ne tady inspirovat nebo udělat kompliment. K čemu mi to je, sakra?
sám sobě kompliment. A to vidíte, to je pořád stejný obrázek. I když udělal něco jiného. Tím ho... Ale to je provokační. Jo, už jsme ho bouchli. Musíme najít nějakého chlapa, co jsem pochopil. A nějaké zbraně jsme získali. Netuším, kde ten chlap je, čověč. Ty vole, tady je to složitý. Všude energie. Nikdo není, můžeme dát hledat, a tady jsou nějaké kraviny. Jasně. Mám pocit, že to funguje jako Darkest Dungeon, že prostě když oni umřou, tak ne na dlouho, ale prostě na trvalo. Jasně. Jasně, doufám, že jdu slyšet. Co teď dělá jako? To jsme se jako dobili, nedobili? Půjdeme sem. Tady, a jo, my jsme ji našli. To bylo docela jednoduché. Dáme tohle. Ani to není dabované. To je hrozné. To jsou hrozné keci. Ty nevidíš, že ta hra bude tak ukecana? Jasně, to už je jako dokončené. Počkejte. Dejte Salomě lokaci... Ne, tomu droidovi? Sakra. Já to nechápu. Asi no. Sakra, sakra. No asi. To mám dát jako jí. Nevím. Aktuálně. Ty vole, tak teď mi ty tabulky tady úplně zabily. Ne, fakt jako člověče. Jasně. Ty vole. To se mám jako teď vrátit? Ale blbost. To nechci. Teď absolutně netuším, jak na to. Teďka fakt nevím, lidi. Až mi ta hra připadá hrozně depresivní. Tou hudbou. I tou grafikou. Sakra, sakra, sakra. Super, já nechápu, co mám zmáčknout. Buď jsem blbej, což je docela možnost. Ty vole. Asi no. A to jsou jich útoky tady tohle všechno. Chápu. Chápu no. To je inventář tohle. Chápu. Já vím, že to je napsaný inventář. Tady nic není takového. To nechápu. Drsné tohle je, drsná hra normálně. Mě se normálně začala bolet hlava. Co jsem dal? Zkusím jej nějak prokecat. A že to bylo úplně jedno, co jsem dal. A nakonec jsme ji vyprovokovali. Možná to tak bylo, lidi. Ty keci jsem ani nečetl, takže my jsme si tady četli. To bude asi těžký boss fight teďka. Dobrá hodu, se to hraje. Vím, že má energetický štít. I bez vás. Musíme jí to nějak sundat, což asi nebude snadné. My jsme ji nasrali.
Co dáme to? Teďka jí to trochu i pochroumálo už konečně. Ty vole, my dáváme docela na kladačku, člověče. Dvojitá střela. Žeď je mrtvá, kurva. Tak to jsem nečekal lidi, že bude mrtvá hned, tak rychle. A to už jsme jako splnili. Co teď jako? A musíme zabít toho droida. A to bychom ho museli najít, čověče. Nevíte, kde je ten droid? To by mě taky zajímalo. Aha. A máme dost na... Ne, teď jsem to totálně zdupal. Já jsem se překlik. A je to piči. A to piče nějaký kokotuje. To je ten droid. Našli jsme ho. To jako, to nás jako nechal? Aha, chápu. A to teď jako? Aha. A napsané, že stačí jít jenom, a takže to byla možnost. Ty vole, ta hra mi dává zabrat. Proč stojíme tady? Já jsem chtěl dojít tam. My na to nemáme body, že? Jo, máme. Teďka musíme nějak odejít. Já chci odejít. Jo, takhle. Už chápu. Teďka musíme jít tam. Aha, chápu. Takže vám děkuju, že jste si tohle zhledli. Tohle už se mi hrát moc nechce, možná to dáme, jestli se vám to bude líbit, ta hra, jestli to moc jako, mi to úplně nesedlo jako, tenhle typ hry uvidíte sami, jako jak se vám to bude líbit, ale mi to úplně nesedlo, aha, tady je ten velitel, já nechci s tebou mluvit teďka, takže já vám děkuju, že jste si zhledli tohle trochu nudné gameplay video na tohle, já nevím, zajímavou hru, trochu, a uvidíme se zase jindy, no. Takže naprosto čus a řeknu vám, že ta planeta Alfa mi bavila víc, ta byla taková, tam úplně napití, tohle mi úplně jako, no víte jak, no to záleží, kdo to hraje, třeba někoho by to bavilo, mě zrovna moc ne, ta Alfa jo, ale tohle ne, takže naprosto čus a uvidíme se jindy, čus, no teda naprosto čus.